Do Jesvizáž chodím už 15 let. Chodím sem proto, protože jsou zde naprosto profesionální, naprosto diskrétní a také nesmírně ličtí. Co si budeme povídat? Čas nezastavíme, v tom je život naprosto spravedlivý, zastavit ho prostě nemůžeme. Ale co můžeme, je snažit se vypadat dobře a starat se o sebe. A proto je Jesvizáž naprosto ideální místo. Klinika Jesvizáž. Největší klinika estetické a preventivní medicíny a plastické chirurgie v Česku a na Slovensku. 4 města, 5 poboček, více jak 300 služeb. 40 špičkových lékařů, nejvyšší získaná hodnocení v nezávislých recenzích a hlavně více než 30 000 spokojených klientů ročně. Klinika Jesvizáž. Krása v rukou profesionálů.